Sex, smrt a hvězdy zář. Dajaniny prsty se probíraly 2 dny starým rezavým strništěm na Terryho bradě. Tohle miluju, řekla. I ty šedivé. Milovala na něm všechno, alespoň to tvrdila. Když jí líbal, to miluju. Když jí svlékal, to miluju. Když si stahoval slipy, to miluju, to miluju, to miluju. Vrhla se na něj s takovou vehemencí, že mu teď nezbývalo, než odevzdaně sledovat, jak se temeno popelavě blonděté hlavy natřásá v jeho rozkroku a modlit se, aby nikoho nenapadlo vstoupit do šatny. Konec konců, i když herečka byla to vdaná žena, sám měl manželku Bůh ví kde. Takovéhle tét a tét by bylo šťavnatým soustem pro lec, který z místních plátků, a on se pokoušel vybudovat si postavení režiséra se seriózními záměry, bez čachrů a pomluv, čisté umění. Jenomže jeho ambice se pokaždé rozplynuly na jejím jazyce, jímž mu pustošila nervová zakončení. Jako herečka za moc nestála, ale dobrý bože, jaký výkon dokázala odevzdat. Bezchybná technika, perfektní načasování. Vždycky věděla, snad se to naučila častým opakováním, snad jí vedl instinkt, kdy má zrychlit a dovést tak dílo do zdárného konce. Když v okamžiku jeho vyvrcholení přestala sát, měl málem chuť zatleskat. Samozřejmě, že celý soubor, jenž hrál v Kelouvejem režírovaném Večeru tříkrálovém, o jejich avantýře věděl. Tu a tam se ozvala ironická poznámka, pokud se oba herečka i režisér dostavili pozdě na zkoušku, nebo když ona přicházela s blaženým výrazem v obličeji a on se rděl. Snažil se jí domlouvat, aby se pokud možno pokaždé netvářila jak kočka nad miskou smetany, ale Diana neuměla nijak zvlášť předstírat, což bylo vzhledem k její profesi k popukání. Však také La Divalová, jak ji Edward soustavně nazýval, neměla zapotřebí být velkou herečkou. Byla slavná. Tak co na tom, že odříkávala Shakespeara, jako by to byl Hiawatha, dum de dum de dum de dum. Tak co na tom, že její chápání psychologie postav bylo pochybené, logika kulhavá, interpretace neadekvátní. Co na tom, že měla zrovna tak málo smyslu pro poezii jako pro společenské chování. Byla hvězdou, což se rovnalo kšeft. Tohle se jí rozhodně upřít nedalo, její jméno znamenalo peníze. Poutač divadla Elysium vytruboval její slávu 3palcovým tučným písmem. Stálo na něm černé na žlutém. Diane Divalová, hvězda seriálu Dítě lásky. Dítě lásky. Zřejmě nejstrašnější doják, jaký kdy v historii tohoto žánru řádil na obrazovkách televizních přístrojů, 2 poctivé hodiny mizerně vykreslených postav a otupujících dialogů týdně, jež přinesli značný ohlas divákům. Herci se stali téměř přes noc zářivými hvězdami bez barvého televizního nebe. Nejjasněji z jasných se třpitila Diane Divalová. Snad se nenarodila proto, aby hrála klasiku, ale pane bože, jaký kasovní úspěch se s jejím jménem pojil. V této době, kdy divadla zela prázdnotou, nebylo nic důležitějšího než dostatek pracháčů v hledišti. Kelovej se už smířil se skutečností, že tenhle večer tříkrálový nebude patřit k nejvydařenějším, ale bude-li mít inscenace úspěch a s Dianou v roli Violy, proto byly všechny předpoklady, mohly by se mu otevřít některé z dveří na West Endu. A kromě toho
práce s neustále obdivovanou a dosud žádanou Miss D. Divalovou měla své výhody. Kelovej si natáhl seržové kalhoty a upřel na Dianu pohled. Věnovala mu okouzlující úsměv, ten, který používá v závěrečné scéně. V Dianině repertoáru výraz číslo 5, trošku panenský, trošku mateřský. Vytasil se z vlastních zásob úsměvem něžným a zamilovaným, jenž by mohl na metrovou vzdálenost působit jakž tak švěrohodně. Potom mrkl na hodinky. No, pane jo, máme zpoždění, miláčku. Olízla si rty. Opravdu jí to tak chutnalo? Vstala a zadívala se do vysokého zrcadla vedle sprchy. Měla bych si dát do pořádku vlasy. Ano. Cítíš se dobře? Lepší už to být nemůže, odvětil. Lehce ji políbil na nos a nechal ji, ať se postará o účes. Cestou na jeviště se zastavil v pánské šatně. Potřeboval si upravit oděv a opláchnout rozpálené tváře ve studené vodě. Sex mu vždycky zanechával na obličeji zrádné skvrny. Skloněn nad umyvadlem cákal si vodu na obličeji a kriticky se přitom studoval v zrcadle. Po 36 letech, během kterých se mu dařilo držet známky stárnutí na úzdě, začínal vypadat na svůj věk. Už nebyl žádný první milovník. Na čele i kolem úst se mu dělaly vrásky a váčky pod očima neměly nic společného s nevyspalostí. Už to nebyl ten někdejší hezounek, celý jeho obličej nesl stopy rozmařilého života. Přemíra sexu, alkoholu a ctižádosti, zklamání nad tolikrát již promarněnou životní šancí. Jak mohl dneska vypadat, pomyslel si s hořkostí v duši, kdyby se byl spokojil s rolí nepodnikavé nuly v nějakém menším repertoárovém divadle zasvěceném Brechtovi, které má svých 10 věrných diváků denně. Nejspíš by měl obličej jak dětskou prdelku, tuhle by záž měla většina lidí z divadel se sociálně zaměřeným repertoárem. Prázdný, spokojený výraz, ubohá telata. Ale na druhou stranu sám si vyplácíš mzdu a sám rozhoduješ o tom, co se bude hrát, řekl si. Naposledy se podíval na vysloužilého cherubína v zrcadle a svědomím, že mu dosud žádná žena navzdory vějířkům vrásek kolem očí neodolá, vydal se vstříc trýzním zkoušky třetího dějství. Na jevišti byla v plném proudu vášnivá debata. Mistr Truhlář jménem Jake postavil pro Olivínu zahradu dva živé ploty. Chybělo jim dosud listí, ale přesto působili impozantním dojmem. Ubíhali do hloubky jeviště až k horizontu, na němž bude domalován zbytek zahrady. Nic symbolického, zahrada je zahrada. Zelená tráva, modré nebe. Tak to mělo obecenstvo severně od Birminghamu rádo a Terry měl pro jeho prostý vkus dostatek pochopení. Terry, milánku, Eddie Cunningham se zmocnil jeho předloktí a vlekl ho doprostřed vřavy. V čem je problém? Terry, můj milý, to nemůžeš myslet vážně s těma posranejma. Odsekával jednotlivé slabiky posranejma plotama. Řekni strýčkovi Eddiemu, že to nemyslíš vážně dřív, než mě raní mrtvice. Eddie ukazoval na ploty, jež ho tak rozčilovali. Tím myslím, aby se na ně podíval. Jak mluvil, rozprskávali se před ním chomáčky slin. A v čem je problém? Zeptal se Terry ještě jednou. Problém? Překáží to, milánku, překáží. Zamysli se nad tím. Tu scénu jsme naskoušeli tak, že pobíhám jak pošuk sem a tam nahoru vpravo, dolů vlevo, ale to dost dobře nepůjde, když se tam nedostanu. No podívej se, ty krámy posraný vedou až k horizontu. Ale Eddie, to tak musí být,
kvůli iluzi. Jenže já se tam nemůžu pohybovat, Terry. Pochop to. Obrátil se k několika málo dalším na jevišti, k truhlářům, dvěma technikům, třem hercům. Chci říct, nemám na to prostě dost času. Eddie, my to přestavíme. Aha. Tomu vzalo vítr z plachet. Ne? Chci říct, to mi připadá nejschudnější, ne? No, nám jenom by se mi zamlouvalo. Já vím, to rozhodně. A co ten kroket? To taky zrušíme. Celá ta záležitost s palicema na kroket, taková prasárna. To všechno bude muset pryč, bohužel jsem to pořádně nedomyslel. Eddie sebou trhl. Ty taky někdy pořádně myslíš, Milánku? Zahýhňání, tady dělal, že neslyší. Eddie byl skutečně vzteky bez sebe. Neuměl si představit, co to je zkonstruovat takový plot. Je mi fakt líto, ale předělat se to už nedá. Ty se do života nikomu montovat nebudeš, tím si buď jistý, řekl Eddie. Letmo pohlédl přes Skelovejovo rameno na Dianu a zamířil k šatně. Jen běž vstekloune a nech ansámbl ve štychu. Kelovej se ani nesnažil ho zadržet. Kdyby se pokusil překazit mu odchod, situaci by to jen zhoršilo. Kriste, pane, zašeptal a přejel si širokou rukou přes obličej. Herci, to byla osudová nesnás jeho profese. Přitáhne ho někdo zpátky? Zeptal se. Ticho. Kde je Ryan? Inspicient vystrčil obrýlený obličej nad plotem, jenž byl příčinou sváru. Ano, prosím? Ryan, můj milý, dones prosím tě Eddiemu kafe a přiměj ho k návratu dolů na rodiny. Ano? Ryan protáhl obličej způsobem, který říkal, sami jste si ho urazili, sami si ho přiveďte. Jenomže Kelovej na něj tuhle příjemnost přehrál už dopředu. V tom byl nepřekonatelný. Pohledem ho tak dlouho vybízel, ať si jen zkusí vzdorovat, že Ryan sklopil oči a kývl na souhlas. Jistě, řekl otráveně. Chlapík. Ryan po něm blízkl obvinujícím pohledem a vydal se stíhat Eda Cunninghama. Bez Říhala by to nešlo, pronesl Kelovej ve snaze poněkud proteplit to vzduší. Někdo krkl. Malý půlkruh diváků se začal rozcházet. Představení skončilo. Tak fajn, řekl Kelovej a chopil se scénáře. Dáme se do práce. Sjedeme si to od začátku obrazu. Diano, jsi připravená? Ano. Dobře, dáme se do toho. Odvrátil se od Olivijiny zahrady a vyčkávajících herců. Potřeboval si srovnat myšlenky. Osvětlená byla pouze scéna, jeviště tonulo v šeru. Nestoudně na něj zívalo. Jedna prázdná řada sedadel za druhou ho provokativně pobízeli, aby je bavil. Ach, ta osamělost režiséra. Jsou v tomto povolání dny, kdy mu představa, že by mohl být účetním, připadala jako meta nade všechno žádoucí. Budeme-li parafrázovat Hamleta. Nahoře na vidílku Elysia se něco pohnulo. Kelovej nechal pochybnosti plavat a snažil se zrakem proniknout hnědočerné přítmí hlediště. Že by se Eddie usadil až v nejzaší řadě? Ne, to určitě ne. Jednoduše neměl dost času, aby to stihl až tam nahoru. Eddie? Odhodlal se Kelovej zacláněji si rukou oči. Jsi to ty? Rozeznával nějakou postavu. Ne jednu, dvě. Nějaká dvojice se sunula poslední řadou sedadel směrem k východu. Ať to byl, kdo chtěl, určitě ne Eddie. To není Eddie, že? Řekl Kelovej, obracej se k imitaci zahrady. Ne,
odvětil kdosi. Byl to hlas Eddieho, mezitím se vrátil. Opíral se o jeden ze živých plotů a mezi rty žmoulal cigaretu. Eddie? V pořádku, řekl herec dobře naladěn. Hlavně nedolejzej. Nemůžu vidět, když hezouni dolejzej. Uvidíme, jestli by se v tom plotě nedala někde udělat díra, nabídl Kellovej lačnící posmíru. Eddie zavrtěl hlavou a odklepl si cigaretu. Není třeba. Opravdu, stejně to nepůsobilo moc dobře. Za odcházejícími návštěvníky zavrzaly velké lítačky. Kellovej se neobtěžoval ohlédnout. Ať to byl kdokoliv, už odešel. Odpoledne byl někdo v hledišti. Hammersmith si až dosud lámal hlavu nad archy plnými čísel, teď zvedl hlavu. Ale, jak dráty silné řasy se splétaly v houštinách obočí, jež se v evidentně předstíraném údivu zdvihlo vysoko nad úzonká očka. Hammersmith si prsty zažloutlými od nikotinu mnul spodní red. Máte představu, kdo to mohl být? Zíral na mladšího muže s neskrývaným obvržením. Dál si žmoulal red. Záleží na to? Chci jenom vědět, kdo sledoval tu zkoušku, nic víc. Myslím, že na to mám neoddiskutovatelné právo. Naprosté právo, uznal Hammersmith. Lehce kývl hlavou a sformoval ústa do mdlého úsměvu. Povídalo se, že přišel někdo z národního, řekl Kellovej. Moji zástupci něco dojednali, já prostě nechci, aby kdokoliv chodil na zkoušky bez mého vědomí. Zvláště bude-li se jednat o někoho důležitého. Hammersmith se už zase skláněl nad svými čísly. Jeho hlas zněl unaveně. Terry, pokud se přijde na tvou zkoušku podívat někdo z jižního břehu, budeš první, kdo se to dozví. To ti mohu slíbit. V pořádku? Zaznělo to po čertech neomaleně. Tak drž hubu a krok, chlapečku. Kellovej měl sto chutí mu jednu vrazit. Nepřeju si, aby někdo sledoval zkoušky bez mého svolení, Hammersmithi, posloucháte mě? A chci vědět, kdo to tam dneska byl. Ředitel si těžce povzdechl. Věř mi, Telly, já to nevím. Zkus se zeptat Talula. Odpoledne se motala u hlediště, pokud někdo vstoupil dovnitř, dá se předpokládat, že ho viděla. Znovu si povzdechl. V pořádku, Terry? Kellovej rezignoval. Podezíral Hammersmithe, ač si v tom dosud neudělal zcela jasno, že mu divadlo může být ukradené. Pokaždé, když se mluvilo o čemkoliv jiném než o penězích, nasadil znavený tón, jako by zabývat se otázkami estetiky bylo pod jeho úroveň. Pro herce a režiséry měl nálepku, již dával hlasitě k dobru. Motýlci. Zázraky pro jeden den. V Hammersmithově světě byly věčné jenom peníze. A Elysium stálo na prvotřídním pozemku, ze kterého by moudrý člověk, pokud by vsadil na správnou kartu, dokázal vytřískat celé jmění. Kellovej si byl jist, že by Hammersmith tohle místo prodal hned druhý den, kdyby měl možnost s ním volně nakládat. Takové satelitní město jako Redditch, jež se vzmáhá v závislosti na tom, jak roste Birmingham, nepotřebuje divadla, ale kanceláře, hypermarkety, skladiště. Řečeno společně s radními, pro další růst potřebuje nové investice do průmyslu. A také si žádá plochy, na kterých bude možné tento průmysl vybudovat. Umění ponechané samo sobě nemůže takovýhle pragmatismus přežít. Talula nebyla ani v pokladně, ani ve foaje, ani v zeleném pokoji. Rozvsteklen jak Hammersmithovým chováním, tak zmizením Talula,
Vydal se Kelovej zpátky do hlediště, aby si vzal bundu a mohl jít na skleničku. Zkouška skončila a herci již dávno odešli. Ze zadní řady se živé ploty bez listí zdály poněkud malé. Snad by potřebovali několik palců navíc. Na zadní stranu programu, který našel v kapse, si poznamenal živé ploty zvětšit. Zvuk kroků ho přiměl, aby vzhlédl. Na scéně se objevila nějaká postava. Hladký nástup do středu jeviště, tam, kde se zbíhaly ploty. Kelovej toho muže nepoznával. Pan Kelovej? Pan Terence Kelovej? Ano. Návštěvník přešel do místa, kde dříve bývala světelná rampa, stál a díval se do hlediště. Omlouvám se, že vás vytrhují z myšlenek. Nic se neděje. Chtěl bych si s vámi promluvit. Se mnou? Jestli nic nenamítáte? Kelovej cestou k předním lavicím odhadoval, co ten cizinec může být zač. Byl oblečen od hlavy až k patě v odstínech šedé. Šedý oblek, zčesané příze, šedé boty, šedý nákrčník. Vyčichlý elegán, zněl Kelovejův nemilosrdný verdikt. Tento muž přesto působil impozantním dojmem. Rysy obličeje nebylo ve stínu krempy klobouku snadné rozeznat. Dovolte, abych se představil. Ten hlas byl přesvědčivý, kultivovaný, ideální pro reklamu. Ve srovnání s Hammersmithovými nemožnými způsoby byl v jeho tónu nádech dobrého chování. Jmenuji se Litchfield. Nemyslím, že by mohlo mé jméno říkat něco muži ve vašich letech. Ve vašich letech, no to se podívejme. Možná, že se mu v obličeji dosud zračí něco z bývalého hezounka. Vy jste kritik? Zeptal se Kelovej. Spod dokonale vykartáčované krempy se ozval smích, v němž zaznívala naprostá ironie. Pro boha živého to ne, odpověděl Litchfield. Tak tedy, promiňte, je mi to trapné. Nemusíte se omlouvat. Byl jste odpoledne v hledišti? Litchfield otázku ignoroval. Uvědomuji si, že jste zaměstnaný člověk, pane Kelovej, a nechci vás okrádat o čas. Nosím právě tak jako vy v srdci starost o toto divadlo. A mám i přesto, že jsme se až dosud nikdy nesetkali, pocit, že jsme jedné krve. A bratříčkování. Kelovej měl chuť si odplivnout ty důvěrně známé sentimentální žvásty. Když jenom pomyslel na ty spousty takzvaných spojenců, kteří mu kdy vrazili nůž do zad. A naopak autoři jejíž práce s úsměvem strhal, herci, které nonšalantně ničil svými ironickými poznámkami. Budiš prokleto, bratříčkování. Stejně jako v každé jiné profesi, kde převládá poptávka nad nabídkou, požírá i tady jeden druhého. Mám o Elysium setrvalý zájem. Litchfield kladl zvláštní důraz na slovo setrvalý. Z jeho úst vyznělo naprosto pohřebně. Setrvej v něm se mnou. Ale, ano, když jsem v tomto divadle prožil mnoho šťastných okamžiků, a proto mě upřímně mrzí, že mám nepříjemnou povinnost vás spravit. O čem? Pane Kelovej, musím vám sdělit, že Večer tří králový je posledním představením, které Elysium uvidí. Nebylo to zase až tak překvapivé prohlášení, ale přesto tělo do živého. Bolest již mu způsobilo, musela být na Kelovejově obličeji dobře čitelná.
A tak přece jste to neviděl, myslel jsem si to. Umělci jsou vždycky drženi v nevědomosti, že? Toho potěšení se vyznavači Apolona nikdy nevzdají. Pomsta účetního. Hammersmith, řekl Calloway. Hammersmith. Ten zmetek. Těmhle lidem se nikdy nedá věřit, ale to vám asi nemusím říkat. Jste si tím uzavřením jistý? Ovšem, kdyby mohl, udělat to hned zítra. Ale proč? Dělal jsem tu Stoparda, Tennessee Williamse. Po každé pro plné hlediště to nemá logiku. Obávám se, že to má až obdivuhodnou logiku a ta tkví ve financích. Budete-li uvažovat tak jako Hammersmith v číslech, nenajdete proti těm kupeckým počtům argument. Elysium stárne. Všichni stárneme. Stáří se nám ohlašuje v rozvrzaných kloubech. Člověku by se chtělo ulehnout a více už nevstát. Více už nevstát. Hlas se melodramaticky stišil až do zasněného šepotu. Jak jste se to dozvěděl? Byl jsem po celá léta členem správní rady tohoto divadla. A když jsem odcházel do důchodu, chápal jsem jako své poslání, jak bych to řekl, mít stále nastražené uši. Dnes už je těžké vybavit si triumf, jehož toto jeviště bylo svědkem. Jeho hlas se vytratil, přemožen vzpomínkami. Znělo to osudově, opravdově, nic vypočteného na efekt. Náhle se vrátil k věcnému tónu. Pane Calloway, tohle divadlo má zemřít a vy budete účasten nikoli z vlastní vůle závěrečného obřadu. Cítil jsem, že bych vás měl varovat. Děkuji, vážím si toho. Poslyšte, nebýval jste sám hercem? Podle čeho tak soudíte? Váš hlas? Já vím, poněkud bombastický, bohužel mé věčné prokletí. Pomalu si nemohu objednat čálek kávy, aby to neznělo jako lír v bouři. Srdečně se sám sobě zasmál. Calloway začínal pociťovat k tomu chlapíkovi sympatie. Vypadal snad poněkud předpotopně a snad i trošku směšně, ale v jeho jednání bylo cosi plnokrevného. Něco, co vzbudilo Callowayovu zvědavost. Litchfield necítil potřebu omlouvat se za svou lásku k divadlu, jak to činilo mnoho lidí z profese. Tak jako ti, kteří zaprodali svou duši filmu a pro něž se prkna znamenající svět stala až druhořadou záležitostí. Přiznávám, že jsem do tohodle řemesla drobet fušoval, svěřil se Litchfield. Ale nedostává se mi pro něj dost vitality. Když moje žena... Žena? Litchfieldova heterosexuální orientace vyvedla Calloway z míry. Moje manželka Konstantia tu v řadě představení účinkovala a mohu říci, že s velkým úspěchem. Před válkou, samozřejmě. Je škoda zavřít takové divadlo. Máte pravdu. Ale těžko můžeme doufat, že se na poslední chvíli stane nějaký zázrak. Do 6 týdnů nezbude z Elysia nic než rozvaliny. Chtěl jsem jenom, abyste věděl, že existuje skupina lidí, která se o jeho poslední představení zajímá z jiných než čistě komerčních důvodů. Považujte nás za takové anděle strážné. Jsme s vámi, Terry, my všichni jsme s vámi. Byl to projev ryzího citu, prostě vyjádřený. Kelové je zaujetí neznámého zároveň dojímalo i trochu zahambovalo. Vrhalo nepříliš lichotivé světlo na jeho vlastní ambice. Litchfield pokračoval.
Rádi bychom viděli, aby konec tohoto divadla byl důstojný a my mohli v klidu umřít. Zatraceně. Taková ostuda. Na lítost je už příliš pozdě. Nikdy jsme se neměli pro Apolona vzdávat Dionýza. Cože? Podrobit se účetním zákonům lidem, jako je Hammersmith, jehož duše, má-li nějakou, musí být šedivá jak krysí hřbet, a jistě ne větší než nehet mého malíčku. Řekl bych, že jsme měli mít odvahu držet se naší tradice. Žít pod hvězdami a sloužit poezii. Galloway tu narážku tak docela nepochopil, ale chápal směr Litchfieldových úvah a respektoval úhel jeho pohledu. Dianin hlas, jenž se ozval někde vlevo za scénou, prořízl vážnou atmosféru hovoru jako nůž. Tedy? Jsi tam? Kouzlo se rozplynulo. Galloway si až do chvíle, než se mezi ně vetřel další hlas, neuvědomoval, jak hypnoticky na něj Litchfieldova přítomnost působí. Naslouchat mu bylo stejné, jako kolébat se v matčině náručí. Litchfield přistoupil k okraji jeviště, stišuje hlas do spikleneckého šepotu. A ještě poslední věc, Terenci. Ano? Vaše viola. Nestačí na to. Nezlobte se, že na to poukazují, ale ta role si vyžaduje zcela zvláštních kvalit. Galloway se nezmohl na slovo. I já ovšem chápu, že vám osobní vztah brání být v této věci nekompromisní. Ne, odvětil Galloway. Máte pravdu. Jenomže ona je populární. Vlastně taková návnada, že? Jako když se na uvázaného medvěda štvali psi. Ve stínu pod krempou se rozestřel široký, zářivý úsměv. Jenom jsem žartoval, dodal Litchfield a jeho šepot prozrazoval tajemný smích. I medvědi mohou být přitažliví. Terry, jsi tady? Diana, vyfintěná jako vždy, se vynořila mezi šálami. Hrozba trapného setkání byla v dohledu, ale Litchfield již odcházel podél falešné perspektivy živých plotů k horizontu. Tady jsem, ozval se Terry. S kým to tam mluvíš? Litchfield, jak tiše a nenápadně přišel, tak také zase odešel. Diana ho vůbec nezaznamenala. Ale jenom s andělem, řekl Galloway. První kostýmová zkouška nebyla, vzato kol kolem zase tak špatná, jak Galloway předpokládal. Byla neskonale horší. Nezachycené narážky, rekvizity na nesprávných místech, prošvihnuté nástupy. Utahané a naivně působící komické pasáže. Výstupy buď nadsazené nebo nedotažené. Připadalo mu, jako by tenhle večer tříkrálový trval celý rok. V polovině třetího dějství pohlédl Galloway na hodinky a uvědomil si, že neskrácené uvedení Macbetha i s přestávkami by už bylo u konce. Seděl v plyšovém křesle s hlavou v dlaních a přemýšlel o tom, kolik úsilí bude ještě muset vynaložit, aby dotáhl představení do přijatelné podoby. U téhle hry to nebylo poprvé, kdy pocítil tváří v tvář problémům s hereckým obsazením bez naději. Narážky si lze zafixovat, práce s rekvizitami se dá nacvičit, nástupy je možné opakovat tak dlouho, až se vrýjí do paměti. Ale špatný herec je prostě jen a jenom špatný herec. Mohl ten kus čistit a pilovat do soudného dne, ale s Diane Divalovou vše marno, kde nic není, ani čert nebere.
Dokázala s obratností akrobata svým pojetím zničit každý hlubší význam, ignorovat jakoukoliv příležitost dojmout diváka, vyhnout se všem niancím, na nichž by autor určitě trval. Bylo to ve své pošetilosti heroické představení. Kellowey se namáhal, aby ho potlačením jemné charakterizace postav přetvořil v monotónní úpění. Tahle viola byla violou z jakési seriálové Brindy. Stejně živá jako ty živé ploty a přibližně stejně chytrá. Kritici z ní sedřou kůži. A co hůře, Litchfield bude zklamaný. K jeho úžasu se dojem, jenž v něm vyvolalo Litchfieldovo zjevení, nezmenšoval. Kellowey nemohl zapomenout na jeho herecky vytříbený projev, na způsob jeho jednání i řeči. Dostal se mu hlouběji pod kůži, než měl chuť připustit. Pomyšlení na to, že se tenhle večer tříkrálový má stát s takovouhle violou, labutí písní Litchfieldova milovaného Elysia, bralo Kellowayovi klid a přivádělo ho do rozpaku. Připadalo mu to jaksi nevděčné. Dávno předtím, než se s touhle profesí vážně zapletl, dostalo se mu před tíží břemene režisérovi odpovědnosti dostatečného varování. Velbeloft, jeho drahý přítel na divadelní akademii, ten se skleněným okem, říkával Kellowayovi od samého počátku: režisér je tím nejosamělejším tvorem na celém božím světě. On ví, co je na představení dobrého i špatného, nebo by to, pokud za něco stojí, vědět měl, ale nezbývá mu, než nechat si to pro sebe a věčně se usmívat. Tahle práce není o tom, jak dosáhnout úspěchu, říkával Velbeloft, ale o tom, jak nepadnout na hubu. Jak vidět dobrá rada? Dodnes si dokázal vybavit, jak Velbeloft s lesknoucí se pleší trousí svá moudra a v živých očích mu přitom pableskují světelka cynického potěšení. Nikdo na světě, přemítal Kellowey, nemiloval divadlo vášnivěji než Velbeloft a zcela jistě nedokázal nikdo posuzovat jeho aspirace zžíravěji. Byla téměř jedna hodina po půlnoci, než se dostali na konec nešťastné zkoušky, probírali připomínky a vzájemně podrážděni odkráčeli do tmy. Kellowey dneska nestál o žádnou společnost, žádné alkoholické ponocování v kvartíru toho či onoho, žádné vzájemné poplácávání po zádech. Nad hlavou se mu stáhla mračna beznaděje, jež ani víno, ženy, ani zpěv nemohli rozptýlit. Stěží se přiměl pohlédnout Dianě do tváře. Výhrady k jejímu výkonu, jež předestřel před zbytkem souboru, měly na kyslou příchuť, ne, že by snad byly k něčemu dobré. Ve foaje potkal dosud čipernou Talulu, ačkoliv hodina, kdy se stará dáma obvykle ukládala ke spánku, už dávno minula. Vy dneska zamykáte? Zeptal se spíš proto, aby něco řekl, než že by ho to skutečně zajímalo. Já zamykám pokaždé, opáčila. Bylo jí dobře přes 70. Přestárlá pro svou práci v pokladně, ale příliš houževnatá, než aby se dala odstrčit. Ale to je v tuto chvíli bezpředmětné, že? Byl zvědav, co to s ní udělá, až se dozví, že se divadlo bude zavírat. Nejspíš to její křehké srdce nevydrží. Neříkal mu snad jednou Hammersmith, že k divadlu přišla jako 15letá dívka? Tak dobrou noc, Talulo. Tak jako vždy kývla lehonce hlavou. Potom vztáhla ruku a sevzala Kellowayovo před loktí. Ano? Pan Litchfield, začala. Co je s panem Litchfieldem? Ta zkouška se mu nelíbila. On tu dneska byl? No ano,
řekla, jako by Kellovej byl naprostý pitomec, když si mohl myslet něco jiného. Samozřejmě, že tu byl. Neviděl jsem ho. No, na tom nezáleží. Nebyl dvakrát nadšený. Kellovej se snažil předstírat nezájem. To se nedá nic dělat. Vaše hra je jeho srdci velice blízká. Já si to uvědomuji, řekl Kellovej, uhýbaje před vyčítavým pohledem Taluly. Měl toho už tak dost, aby dneska neusnul a nemá zapotřebí, aby mu ještě navrch zněl v uších její zklamaný hlas. Vyprostil ruku a vydal se ke dveřím. Talula se ho nepokusila zadržet. Jenom ještě dodala, měl byste vidět Konstantii. Konstantii, kde jen to jméno slyšel? No ovšem, Litchfieldova manželka. To bývala báječná Viola. Byl příliš unavený, než aby se oddával snění o mrtvé herečce. Je už mrtvá, ne? Neříkal snad, že je mrtvá? Báječná, opakovala Talula. Dobrou noc, Talula, uvidíme se zítra. Ta bába stará neodpověděla. Jestli jí svou příkrostí urazil, tak ať. Zanechal jí tam i s jejími stezky a vyšel na ulici. Byl pozdní mrazivý listopad. V nočním vzduchu zápach asfaltu z nově položené vozovky a popílek unášený větrem. Kellovej si zvedl límec kabátu a vydal se chvatným krokem k pochybnému útočišti Murphyho penzionu. Talula se obrátila zády k chladu a tmě venkovního světa a šourala se z foaje zpátky do chrámu snů. Byl dnes cítit ošuntělostí, steřelý věkem a opotřebováním jako její tělo. Přišel čas, aby si přirozený běh žití vybral svou daň. Nemá smysl nechávat věci sloužit déle, než jim bylo vyměřeno. Ať jsou to budovy nebo lidé. Ale Elysium musí zajít tak, jak žilo, v plné slávě. S úctou roztáhla rudé závěsy, jež zakrývaly portréty visící v chodbě mezi foaje a hledištěm. Barrymore, Irving, velká jména velkých herců, obrázky snad vybledlé a zašlé, ale vzpomínky jasné a svěží jako pramen čiré vody. A na čestném místě poslední odhalený v řadě portrét Konstantie Litchfieldové. Tvář nadpozemské krásy, tělo stavěné tak, že by nad ním zaplesal kterýkoliv anatom. Byla daleko mladší než Litchfield a v tom tkvěl kus tragédie. Litchfield, ten Svengali, muž dvakrát tak starý, byl sto poskytnout své krásce vše, nač jen pomyslela. Slávu, peníze, společenskou prestiž, cokoliv kromě daru o něž stála nejvíce. Život sám. Zemřela, když jí bylo necelých 20, rakovina prsu. Skonala tak náhle, že dodnes nebylo snadné se s tím smířit. Při vzpomínce na ten zmařený, dávno zapomenutý talent se Talule zaleskly v očích slzy. Kolika rolím by mohla Konstantia, kdyby byla zůstala ušetřena, vdechnout život? Kleopatra, Heda, Rosalinda, Elektra. Ale tak tomu být nemělo. Odešla, zhasla jak plamen svíčky v bouři a pro ty, kdo zůstali, stal se život pomalým, bezútěšným pochodem si chravou pustinou. Častokrát, když se s rozbřeskem probouzel nový den, převracela se Talula v posteli a prosila Boha, aby jí dal umřít ve spánku. Utápěla se nyní v bezbraných slzách. Když v tom, někdo stál za ní, asi se pan Kellovej pro něco vrátil a ona se chová jako
pošetilá stařena, za kterou ji určitě považuje. Už jen zbývá, aby začala vzlikat. Jak by mohl tak mladý člověk rozumět tíži stáří, hlubokému stesku nad nenahraditelnou ztrátu? Ale i on se dočká, a dřív, než by se nadál. Talie, ozvalo se za ní. Věděla, kdo to je. Richard Walden Litchfield. Otočila se. Nestál dál než 600 pod ní. Tatáž vznosná postava muže, na kterého nebylo možné zapomenout. Muselo mu být alespoň o 20 let víc než jí, ale nezdálo se, že by ho věk zlomil. Styděla se za svůj pláč. Talie, řekl Litchfield laskavě, vím, že je už trochu pozdě, ale měl jsem dojem, že byste se ráda s někým pozdravila. Pozdravila? Slzy rázem vyschly a Talula spatřila siluetu Litchfieldovy společnice, jež uctivě čekala krok či dva za ním. Žena vystoupila z Litchfieldova stínu a náhle tu stála zářivá, nádherně stavěná kráska, již Talula poznala stejně snadno jako svůj vlastní obraz v zrcadle. Čas se roztříštil na kousíčky a zdravý rozum dezertoval z tohoto světa. Vytoužené tváře se náhle vrátily, aby zaplnili prázdnotu noci a nabídli znavenému životu novou naději. Proč by měla popírat svědectví vlastních očí? Byla to Konstantia. Oslnivá Konstantia, jež se zavěsila do Litchfielda a vážně kývla Talule na pozdrav. Drahá, zesnulá Konstantia. Zkouška byla svolána na 9:30 příštího dopoledne. Diana Divalová se objevila, jak bylo jejím zvykem, o 30 minut později. Vypadala, jako by celou noc nezamhouřila oka. Promiňte, že jdu pozdě. Slova líně klesala uličkou mezi sedadly dolů k jevišti. Kelovej nebyl právě v náladě, aby někomu líbal nohy. Zítra je premiéra, vyštěkl. A všichni čekají jen na tebe. Opravdu? Řekla nervózně. Snažila se vypadat skormouceně. Bylo ještě příliš brzy, než aby její úsilí padlo na úrodnou půdu. Dobrá, sjedeme si to od začátku, oznámil Kelovej. Vezměte si, prosím vás, každý svůj scénář a tušku. Udělal jsem nějaké škrty a chci s tím být do oběda hotov. Ryane, máš už po ruce ten scénář? Následovala horečná výměna názorů s inspicientem a omluvné zavrtění hlavou. Tak si ho sežeň. A nechci slyšet už žádné připomínky, dneska je na to příliš pozdě. Včera to bylo umírání a ne představení. Natahovali jste to tak, že se to celé rozplízlo. Musím zkracovat a to nebude nic příjemného. A taky nebylo. Varování, nevarování, objevily se připomínky, došlo na hádky, kompromisy a kyselé obličeje. Ozvaly se na půl úst zamumlané urážky. Kelovej by raději visel na hrazdě za palce u nohou, než vedl 14 totálně napružených lidí hrou, které 2/3 z nich pořádně nerozuměly a zbyla 1/3 ani zbla. Prostě to bylo o nervy. A aby toho nebylo dost, celý ten čas měl nepříjemný pocit, že ho někdo pozoruje. Ačkoliv hlediště bylo od galerie až po přední řady sedadel prázdné. Třeba má Litchfield někde špehírku, pomyslel si. Ale v zápětí ten nápad odmítl jako první příznak počínající paranoje. Konečně čas oběda. Kelovej věděl, kde najít Dianu a připravoval se na výstup, jenž spolu se hrají. Obviňování, slzy, konejšení, další slzy,
usmíření. Standardní model. Zaklepal na dveře hvězdy. Kdo je tam? Pláče. Nebo to mluví se sklenkou něčeho uklidňujícího u pusy. To jsem já. Ah, můžu dál? Ano. Stála před ní lahev vodky, dobré vodky a sklenička. Prozatím žádné slzy. Jsem na nic, co? Konstatovala sotva za sebou zavřel dveře. Její oči prosily, aby to popřel. Nebuď hloupá, vyhnul se přímé odpovědi. Já tomu Shakespeareovi nikdy nepřijdu na kloub, řekla trucovitě, jako by to byla chyba samotného barda. Všechny ty proklatý slova. Schylovalo se k bouři. Všechno je v pořádku, lhal, pokládá její ruku kolem ramen. Potřebuješ jenom trochu času. Zachmuřila se. Zítra je generálka, řekla apaticky. Těžko odporovat v tomto bodě. Rozcupujou mě na kousky, že jo? Rád by řekl ne, ale jeho jazyk podlehl záchvatu upřímnosti. Ano, leda, že už nikdy nebudu hrát? Harry mě k tomu přemlouval ten proklatej, slabomyslnej žiďák, že to bude lepší pro mou pověst, že mi to dodá větší prestiž. Co to může vědět? Bere těch svých podělaných 10%, mě nechává na krku dítě a za pitomce tu zůstávám já. Pod dojmem představy, že by mohla být za pitomce, se strhla bouře. Žádná přeháňka, pořádná průtrž mračen. Dělal, co uměl, ale snadné to nebylo. V hlasitém vzlíkotu zanikly perly jeho moudrosti a taky alespoň, jak se na dobrého režiséra sluší, lehce políbil. A hle, jaký div, zdálo se, že to dokáže zázraky. Aplikoval tu metodu s větší razancí, rukama vklouzl pod blůzku k ňadrům, vypátral bradavky a začal je mnout mezi palcem a ukazováčkem. Fungovalo to fantasticky. Trhlinou v mracích vykoukly první paprsky slunce. Začala zrychleně oddychovat, rozepla mu opasek a nechala na jeho žáru, aby vysušil poslední zbytky deště. Zasténala. Jeho prsty překonaly krajkový lem kalhotek a jeli se zkoumat její rozkrok. Jemně, ale ne příliš jemně, neodbytně a zase ne příliš neodbytně. Mezitím se překotila láhev, do které Diana strčila nohou, ale nikdo z nich neměl ani pomyšlení na to, aby nehodu napravil. Šplouchání vodky stékající na zem přes hranu stolu dokreslovalo Dianina sténání a jeho vzdechy. V tom, kdo si otevřel ty proklaté dveře. Průvan, který vnikl do místnosti, schladil jejich vášeň. Kelovej se už téměř otočil, ale potom si uvědomil, že má rozepnutý opasek. A tak se ve snaze zjistit, kdo je tím vetřelcem, podíval do zrcadla za zády své milenky. Byl to Litchfield. V obličeji nic neříkající výraz díval se přímo na Kelloweye. Promiňte, měl jsem zaklepat. V jeho hlase, hladkém jak šlehačka, se neozval ani záchvěv rozpaku. Kelloway se vymanil z Dianina klína, zapnul si pásek a proklína je v duchu své hořící tváře otočil se k Litchfieldovi. Ano, bylo by to slušnější, řekl. Ještě jednou se omlouvám. Potřeboval jsem prohodit pár slov s... Hluboko položené oči sledovali Dianu nevyzpytatelným pohledem. S vaší hvězdou.
Kelvej cítil, jak Dianino sebevědomí rychle expanduje do všech stran. Litchfieldův pokus o zblížení mu vyrazil dech. Změnil snad radikálně své mínění? Přišel cokající se obdivovatel, aby vzdal hold její velikosti? Rád bych si, bude-li to možné, promluvil s dámou mezi čtyřma očima. Pokračoval lahodným hlasem. Právě jsme... Samozřejmě, přerušila ho Diana. Jenom kdybyste měl chvilku strpení, prosím. Rázem byla na koni, po slzách ani památka. Počkám venku, pronesl Litchfield na odchodu. Ještě dříve, než za ním stačili zaklapnout dveře, stála Diana před zrcadlem a prstem, na kterém měla omotaný papírový kapesníček, si upravovala rozmazané oči. Není to krásné, brkala, když tě přijde navštívit ctitel? Ty víš, kdo to je? Jmenuje se Litchfield, řekl Calloway. Býval členem správní rady divadla. Třeba mi chce udělat nějakou nabídku. O tom pochybuji. Nebuď takovej otrava, Terenci. Ty prostě nesneseš, aby se někomu jinému dostalo taky trochu pozornosti. Můj věčný problém. Hleděla si do očí. A jak vypadám? Zeptala se. Báječně. Promiň mi to předtím. Předtím? No vždyť víš. No, ano. Uvidíme se v baru, jo? Byl milostivě propuštěn, jeho působení v úloze milence a důvěrníka nebylo v tuto chvíli žádoucí. Litchfield trpělivě čekal na studené chodbě za dveřmi šatny. Ačkoliv tu bylo vidět lépe než minulé noci, na skromně osvětleném jevišti, nedokázal Calloway zcela rozeznat podobu obličeje pod širokou krempou. V Litchfieldových rysech bylo cosi, co mu to pořád bzučí v hlavě, cosi umělého. Jakoby pokožka obličeje neskrývala vzájemně propojený systém svalů a šlach, byla příliš napjatá, příliš růžová, jako jizva po vyhojené ráně. Ještě potřebuje chvilku, oznámil Calloway. Je to krásná žena, zabručel Litchfield. To je. Já vám nevyčítám. Jenže to není žádná herečka. Doufám, že nemáte v úmyslu ji nějak ovlivňovat. To vám nedovolím. Bůh chraň. Vojerské potěšení, jež Litchfield evidentně čerpal z jeho rozpaků, přimělo Calloway, aby se stal méně uctivým. Nepřipustím, abyste ji znepokojoval. Váš zájem je i mým zájmem, Terenci. Jediné, co chci, je to, aby vaše představení mělo úspěch, věřte mi. Považujete za pravděpodobné, že bych vám chtěl za těchto okolností vyplašit představitelku hlavní role? Budu mírný jako ovečka, Terenci. Ať jste kdo jste, odvětil Calloway nedutklivě. Určitě ne ovečka. V Litchfieldově obličeji se objevil úsměv. Kolem úst se mu přitom nepohnul ani sval. Calloway se odebral do baru pln úzkosti, pro niž nenacházel rozumný důvod. Na mysli mu tanul obrázek Litchfieldova dravčího chrupu. Diana Divalová byla připravena v zrcadli obložené celé šatny sehrát svůj výstup. Už můžete vstoupit, pane Litchfielde, zvolala. Stál ve dveřích ještě dříve, než jí na rtech odumřela poslední slabika jeho jména. Slečno Divalová, uklonil se zdvořile, usmála se, je galantní.
Můžete mi odpustit, že jsem k vám předtím tak znenadání vtrhl? Vářila se ostýchavě. Z toho každému muži měkla kolena. Pan Kellovej, začala. Velice vytrvalý mladík, řekl bych. Ano, ale zřejmě si nemůže pomoci, aby neprokazoval přízeň představitelce hlavní role. Trošku se zakabonila. V místě, kde se zbíhají obloučky obočí, naskočily vrásky. Obávám se, že ne. Značně neprofesionální, řekl Litchfield. Ale musíte mi prominout, naprosto jeho vášeň chápu. Přemístila se ze stínu k rozsvícenému zrcadlu a tam se otočila vědoma si toho, že zadní osvětlení jejím vlasům lichotí více. Takže, pane Litchfielde, co pro vás mohu udělat? Upřímně řečeno, jedná se o poněkud delikátní záležitost, začal Litchfield. Je trpkou skutečností, jak bych to jenom řekl, že váš talent není pro toto představení právě nejvhodnější. Váš styl postrádá jemnost. Na několik okamžiků zavládlo ticho. Zluboka se nadechla a chvíli uvažovala o závěru Litchfieldovy připomínky, potom přešla ze středu scény ke dveřím. Nelíbilo se jí, jak výstup začal. Očekávala obdiv a místo toho se jí dostává urážek. Vypadněte, přikázala hlasem ostrým jako břitva. Slečno Divalová, neslyšel jste? Role Violi vám moc nesedí, pokračoval Litchfield, jako by hvězda neřekla ani slovo. Do toho vám vůbec nic není, vyštěkla. Ale ano, viděl jsem zkoušku, váš výkon je nemastný, neslaný, málo přesvědčivý. Komické pasáže jsou bezvýrazné, scéna opětovného setkání s bratrem, a ta by měla člověka chytit za srdce, působí mdle. Děkuji, nestojím o váš názor. Chybí vám styl. Jděte do hajzlu. Chybí vám styl, schopnost ponořit se do psychologie postavy. Jsem si jist, že v televizi záříte, ale jeviště potřebuje zvláštní opravdovost, oduševnělost, jež vám, popravdě řečeno, chybí. Atmosféra rychle houstla. Diana měla chuť mu jednu vrazit, ale nenalezala vhodný důvod. Nedokázala brát toho omšelého pozéra vážně. S těmi vkusnými šedivými rukavicemi a šedým nákrčníkem by se hodil spíš do muzikálu než do melodramatu. Hňup jeden, buzerant dotěrnej, co ten může vědět o herectví. Odejděte, než zavolám inspicienta, řekla, ale Litchfield se postavil mezi ní a dveře. Chystá se jí znásilnit? Je snad tohle scéna, kterou mají spolu sehrát? Dostal na ní chuť, bože uchovej. Moje žena, řekl, kdysi violu hrávala. Gratuluji. A má pocit, že té roli může vdechnout více života než vy. Zítra je generálka, přistihla se při odpovědi, která vyzněla jako obrana jejího účinkování. Proč se s ním k čertu pokouší diskutovat? S někým, kdo si sem vtrhne a vede takové příšerné řeči. Snad, že se ho trochu bála. Takhle zblízka byl jeho dech cítit drahou čokoládou. Zná tu roli naspaměť. Ta role patří mně a hrát ji budu já. Budu ji hrát, i kdybych byla tou nejhorší violou v historii divadla. Jasný? Snažila se zachovat klid, ale bylo to těžké. Něco jí na něm znervozňovalo. Nebála se, že by jí chtěl ublížit, a přesto z něčeho měla strach. Lituji, ale už jsem tu úlohu slíbil své ženě. Cože? Diana vyvalila nad tou nestoudností oči.
A Konstantia ji hrát bude. Zasmála se tomu jménu. Možná, že nakonec jde o nějakou rozvernou komedii. Něco ze Sheridana nebo Wilda. Něco obzvlášť zlomyslného. Jenomže to bylo řečeno tak naprosto sebejistě. A Konstantia ji hrát bude. Jako by to byla předem hotová věc. Už se o tom nehodlám dál bavit, vážený pane, a pokud si chce vaše paní zahrát violu, bude to muset udělat někde na ulici. Je vám to jasné? Vystoupí při zítřejší generálce. Jste hluchej nebo blbej? Nebo obojí? Kontroluj se, říkal jí vnitřní hlas. Přehráváš, ten výstup se ti vymyká z rukou, ať už je o čem chce. Přistoupil k ní a světlo přicházející od zrcadla zvýraznilo pod krempou klobouku rysy jeho obličeje. Nedívala se na něj při prvním vstupu dost pozorně. Nyní si všimla hluboké rýhy kolem úst a očí. To není kůže, tím si byla jista. Nosil latexovou masku, jež místy špatně přiléhala. Skoro jí svrběly ruce, jakou měla chuť jí strhnout a odhalit jeho skutečnou tvář. No ovšem, o tom je to. To je ta scéna, ve které hraje. Odmaskování. Tak se ukažte, jak vlastně vypadáte, řekla a zvedla ruku k jeho obličeji tak rychle, aby ji nemohl zadržet. Usmál se jejímu útoku. Přesně o tom jde, pomyslela si, ale na projev lítosti a na omluvy už bylo příliš pozdě. Nahmátla okraj očnice, vnikla konečky prstů pod masku a pevně ji sevřela. Potom škubla. Tenká vrstvička latexu se smekla a odhalila skutečnou podobu toho muže světu na odiv. Diana chtěla ustoupit, ale Litchfield ji držel za vlasy v týle. Nezbývalo, než se dívat do toho téměř bezmasého obličeje. Jen tu a tam provazce vyschlých svalů, zbytek plnovousu visící skožené třásně u jeho krku, jinak všechna živá tkáň už dávno podlehla rozkladu. Větší část obličeje byla prostě kost, zašla, časem omšelá. Nebyl jsem, řekl umrlec, na rozdíl od Konstantie nabalzámován. Dajaně to vysvětlení nějak nedocházelo. Přestože by to situace zajisté ospravedlňovala, nezaprotestovala jediným výkřikem. A když jí silným trhnutím ruky zvrátil hlavu vzad, jenom zakňourala. Všichni se musíme dříve nebo později rozhodnout, řekl Litchfield. Jeho dech byl nyní spíše než čokoládou cítit hnilobným rozkladem. Zda chceme sloužit sami sobě nebo svému umění. Diana docela nechápala, co tím myslí. Mrtví musí vybírat ještě pečlivěji než živí. Nemůžeme plýtvat dechem, promiňte mi tu frázi, na nic menšího než na ty nejvybranější požitky. Vám nejde o umění, že? Zavrtěla hlavou v naději, že je to ta správná odpověď. Vám nejde o to žít ve světě fantazie. Vám jde o reálný život a ten můžete mít. Děkuji vám. Jestli vám o něj tolik jde, můžete ho mít. Rukou, kterou ji až dosud tak bolestivě tahal za vlasy, si z ničeho nic přitáhl její hlavu a přitiskl jí zetlelá ústa na rty. Byla by vykřikla, ale projev jeho přízně byl tak naléhavý, že ji připravil odech. Ryan našel Dianu na podlaze šatny několik minut před druhou.
Bylo těžké odhadnout, co se vlastně stalo. Na hlavě ani na těle neměla žádné známky zranění. Diana stále ještě žila. Zdálo se, že je v komatu. Možná uklouzla a v pádu se udeřila do hlavy. Ať byla příčina jakákoliv, s Dianou se nedalo počítat. Od generálky je dělily už jenom hodiny a Violu odvážela sanitka na jednotku intenzivní péče. Čím dříve to tu srovnaj se zemí, tím líp, prohlásil Hammersmith. Byl v pracovní době, něco takového Kellovej nepamatoval. Na stole stála láhev whisky a do poloviny vypitá sklenička. Na účtech rozházených po stole zůstaly po sklence vlhké kroužky. Ruka se mu zmítala v ošklivém záchvatu třesavky. Jsou nějaké zprávy z nemocnice? Je to krásná žena, řekl a civil do skleničky. Kellovej by přísahal, že nemá daleko k slzám. Pane Hammersmithi, jak je jí? Je v komatu, ale její stav se nehorší. Hammersmith pohledl na Kelloveje, čelo zlostně svraštělé. Ty jsi šukal ty zmetku, co? Teď se naparuješ. Tak já ti něco povím. Diana Divalová stojí za tucet takových, jako seš ty. Za tucet! Proto jste souhlasil, aby se tohle poslední představení konalo, Hammersmithi? Protože jak jste ji uviděl, zatoužil jste ji dostat do těch svých nadržených ručiček. To ty nemůžeš pochopit. Ty nosíš mozek ve slipech. Hammersmith byl nejspíš Kellovejovou interpretací svého obdivu ke slečně Divalové upřímně dotčen. Dobrá, ať je po vašem. Pořád ještě nemáme Violu. Proto také ruším představení, řekl Hammersmith pomalu, aby si ten okamžik mohl vychutnat. To muselo přijít. Bez Diany Divalové se žádný večer Tří králový nekoná a snad to tak bude lepší. Zaklepání na dveře. Koho to sem čerti nesou, řekl Hammersmith. Dále. Byl to Litchfield. Kellovej byl bezmála rád, že vidí ten podivně zjizvený obličej. Ačkoliv si pro Litchfielda připravil spoustu otázek, jež se týkaly stavu, ve kterém zanechal Dianu, a neméně ho zajímala jejich konverzace, nehodlal vést takový rozhovor před Hammersmithem. A kromě toho, jakékoliv polovičaté obvinění, jež by mohl vznést, bylo předem zpochybněno Litchfieldovou přítomností. Kdyby se dopustil, z jakého důvodu vůči Dianě násilí, což pak by se vracel tak brzy a s úsměvem na tváři? A vy jste kdo? Zeptal se Hammersmith. Richard Walden Litchfield. Že bych byl moc moudřejší, býval jsem členem správní rady Elysia. Mám starost, co chcete, vpadl mu do řeči Hammersmith, popuzený Litchfieldovou vyrovnaností. Slyšel jsem, že představení je ohroženo, odvětil Litchfield, nijak nevyveden z míry. Není ohroženo, už klíbil se Hammersmith koutkem úst. Není ohroženo ani náhodou, protože se žádné nekoná. Bylo zrušeno. Litchfield se podíval pátravě na Kelloveje. Vy jste k tomu dal souhlas? Zeptal se. Ten do toho nemá co mluvit. Mám právo zrušit představení, pokud si to vyžádají okolnosti. Tak to stojí v jeho smlouvě. Divadlo je ode dneška zavřené a nebude se znovu otevírat. Ale bude, řekl Litchfield. Cože? Hammersmith se vstyčil za stolem a Kellovej si uvědomil, že ho ještě neviděl stát. Byl to velice malý muž. Budeme dávat večer Tří králový tak, jak to bylo ohlášeno.
broukal si Litchfield spokojeně. Moje manželka se laskavě uvolila nastudovat roli violy místo slečny Divalové. Hammersmith se obhrouble rozesmál jako řezník. Smích mu ale odumřel na rtech. Kancelář zaplavila vůně levandule a do místnosti vstoupila Konstantia Litchfieldová, matně třpitivá hedvábím a kožešinami. Vypadala stejně nedostižně jako v den, kdy zemřela. Dokonce i Hammersmith zadržel dech a nebyl při pohledu na ní schopen slova. Naše nová viola, ohlásil Litchfield. Hammersmithovi se konečně vrátil hlas. Nemůže přece vystupovat půl dne po ohlášení. Proč ne? Ozval se Kelvey, jenž nemohl od té ženy odtrhnout oči. Litchfieldovi bylo lze jen závidět. Konstantia byla žena zcela mimořádné krásy. V její přítomnosti se stěží odvažoval dýchat. Měl strach, aby nezmizela. Potom promluvila. Byly to verše z pátého jednání prvního obrazu. Nebrání-li nám tedy v štěstí nic než mužský šat, jenž jsem si osobila. Dřív nepocelujte mě, dokud čas a schoda míst a všeho nedokáží, že já jsem viola. Měla jasný melodický hlas. Rezonoval v jejím těle a obohacoval každé slovo spodním proudem potlačované vášně. A ten obličej byl zázračně živoucí. Jeho mimika dokreslovala s jemnou uměřeností, co nedořekla slova. Byla okouzlující. Je mi líto, řekl Hammersmith, ale existují určité směrnice, jež řeší takovéhle situace. Je členkou svazu? Ne, odpověděl Litchfield. Tak to se nedá nic dělat. Svaz takovým věcem striktně brání. Sedřeli by z nás kůži zaživa. Co je vám po nich, Hammersmithi? Nasupil se Kelvey. Co se o to k sakru staráte? Vy už nebudete muset do divadla ani páchnout, až to tu jednou srovnají se zemí. Moje žena sledovala zkoušky, je dokonale připravená. To by mohlo být kouzelné, řekl Kelvey, čím déle se díval na Konstantii, tím více plál oheň jeho nadšení. Zahráváš si se svazem, Kelvey, domlouval mu Hammersmith. Beru to na sebe. Když je to tak, tak mi do toho nic není. Ale jestli jim to někdo vyslepičí, budeš mít na hlavě máslo. Hammersmith, dejte jí šanci. Dejte šanci nám všem. Pokud si na mě odbory schladí žáhu, bude to jenom moje věc. Hammersmith se znovu posadil. Nikdo nepřijde. Je ti to, doufám, jasný. Diana Divalová je hvězda. Seděli by po celé to tvoje nabubřelé představení, jen aby ji viděli. Ale na nějakou neznámou, no co, je to tvůj pohřeb. Směle do toho, já si nad celou tou věcí myju ruce. Pamatuj si, že to padne na tvou hlavu. Doufám, že tě sedřou z kůže. Děkuji, řekl Litchfield. Velmi laskav. Hammersmith začal přerovnávat stůl, aby zdůraznil významné postavení, které na něm zaujímají láhev a sklenička. Slyšení bylo u konce. Ti motýlci ho víc nezajímali. Tak jděte už, prohlásil. Jen už jděte. Potřebuji s vámi ještě projednat pár požadavků, řekl Litchfield Kelveyovi, když opouštěli kancelář. Změny v inscenaci, které by pomohly mé ženě odvést co nejlepší výkon. A které to jsou? Kvůli jejímu pohodlí bych prosil, aby byla podstatně snížena intenzita osvětlení. Jednoduše není zvyklá hrát pod tak jasnými reflektory a v takovém vedru.
Může být. Také bych prosil nainstalovat spodní světla. Spodní světla? Divný požadavek, jsem si toho vědom, ale jí se hraje se spodními světly daleko lépe. Spodní světla mají tendenci oslňovat herce, podotkl Calloway. Stěžuje se tím kontakt s obecenstvem. Nicméně budu muset trvat na jejich instalaci. V pořádku. Za třetí musím vás požádat, aby byly znovu zrežírovány všechny výstupy zahrnující polibky, obětí nebo jiné doteky, jež by se mohly týkat Konstantie, tak, aby byla vyloučena jakákoliv možnost fyzického kontaktu. Všechny? Všechny. Pro Boha proč? Moje žena dokáže vyjádřit záležitosti srdce i bez takových berliček, Terenci. Ta zvláštní intonace slova srdce. Záležitosti srdce. Calloway několikrát zachytil na kratinký okamžik Konstantin pohled. Bylo to jako požehnání. Nepředstavíme společnosti naši novou violu? Navrhl Litchfield. Proč ne? Trojice se vydala k jevišti. Přestavět světla a přeonačit režii tak, aby nedocházelo k fyzickému kontaktu Konstantie s jinými herci, bylo snadné. A ačkoliv se zbytek souboru zpočátku vůči své nové kolegyni choval odměřeně, brzy si jeho členy získala neafektovaným chováním a přirozenou grácií. A mimo to její přítomnost znamenala, že se představení konat bude. V 6 hodin vyhlásil Calloway přestávku. Zároveň oznámil, že kostýmová zkouška začne v 8 a navrhl ostatním, aby se šli na hodinku někam povyrazit. Zbor, v němž to vřelo nově nabitým nadšením, šel svou cestou. To, co ještě půl dne předtím vypadalo jako naprostý zmatek, najednou získávalo pevné obrysy. Samozřejmě bylo třeba ještě vychytat na tisíce much, technické nedostatky, špatně padnoucí kostýmy i slabá místa v režii. Zcela běžné problémy. Pravda byla taková, že herci byli šťastní, jak už dávno ne. Dokonce i Ed Cunningham utrousil sem tam nějaký ten kompliment. Litchfield zastihl Talulu v zeleném pokoji. Uklízela. Dobrý večer. Ano, pane? Nesmíte se bát. Já se nebojím, opáčila Talula. To je nápad, jakoby... Bude to asi bolestné a to mě mrzí, nejen pro vás, ale pro nás všechny. To chápu. Ovšem, že ano. Milujete divadlo zrovna tak jako já. Znáte paradox tohohle povolání. Hrát o životě, předstírat život, Talulo. Jak podivuhodná věc. Někdy si říkám, jak dlouho ještě mohu udržet tuhle iluzi. Je to nádherné dílo, řekla. Určitě? Skutečně si to myslíte? Litchfield byl povzbuzen jejím příznivým posudkem. Muset neustále předstírat bylo rozčilující, vytvořit imitaci kůže, napodobit dýchání, napodobit život sám. Vděčný Talule za její mínění zvedl k ní ruku. Chtěla byste umřít, Talulo? Nebolí to? Téměř vůbec. Byla bych velice šťastná. A taky budete. Políbil ji na ústa. Šťastně se podvolila jeho pátracímu jazyku a ani ne do minuty došla k lidu. Uložil ji na ošundělou pohovku a zamkl dveře zeleného pokoje jejím vlastním klíčem. Ve studené místnosti snadno vychladne a až se začne obecenstvo scházet, bude znovu včas na nohou. Ve 7:15 vystoupila Diana Divalová před Elysiem z taxíku. Byla černočerná, větrná listopadová noc
Ale Diana se cítila dobře. Nic jí nemohlo rozházet. Ani tma, ani zima. Nikým neviděna ubírala se kolem plakátů se svým jménem a fotografiemi svého obličeje. Prošla hledištěm k šatně. Tady našla objekt své náklonosti, jenž tu kouřil jednu cigaretu za druhou. Terry chvíli pozovala ve dveřích, aby měl čas uvědomit si její přítomnost. Když uviděla, jak zbledl, trošku se našpulila. A nebylo snadné se našpulit s tak stuhlými obličejovými svaly, ale nakonec dosáhla kýženého efektu ke spokojenosti. Calloway nebyl schopen slova. Diana vypadala nemocně, to bylo nesporné. A jestli utekla z nemocnice, aby se zúčastnila generálky, bude jí to muset nějak rozmluvit. Nebyla namalovaná a její popelavě světlé vlasy potřebovaly umýt. Co tady děláš? Zeptal se jí, zatímco za sebou zavírala dveře. To, co jsem nestihla dokončit, odvětila. Poslyš, něco tím musím říct. Kruci to bude zapeklité. Našli jsme záskok pro to představení. Nepřítomně se na něj dívala, spěchal klopýta je o vlastní slova. Mysleli jsme, že si ze hry, chci říct, ne nastálo, ale při nejmenším pro premiéru. Tím se netrap, prohlásila. Kelovejovi poněkud poklesla brada. Tím se netrap? Co je mi potom? Říkala si, že se vrátila dokončit. Zmlkl, Diana si rozepínala vrchní díl šatu. To nemyslí vážně, pomyslel si, to nemůže myslet vážně. Sex? Teď? Hned? Několik posledních hodin jsem hodně přemýšlela. Setřásla pomačkané šaty přes boky, nechala je spadnout na zem a vystoupila z nich. Měla bílou podprsenku, již se snažila rozepnout. Bez úspěchu. Řekla jsem si, že se na divadlo můžu vykašlat. Pomůžeš mi? Otočila se a nastavila záda. Automaticky rozepnul podprsenku, aniž by zvažoval, zda to chce či nikoli. Vrátila se, aby dokončili to, z čeho byli prvé vyrušeni. Jak prosté. A přes bizarní zvuky, které vycházely z hlouby jejího hrdla i přes skelný pohled jejich očí, to byla stále přitažlivá žena. Znovu se otočila a nabídla Calloway-ovu pohledu svá plná ňadra. Bělejší sice než kdy předtím, ale nádherná. Kalhoty mu najednou začínaly být nepohodlně těsné a když se před ním začala kroutit v bocích a přejížděla si rukama mezi stehny jako ta nejzvrácenější stripterka ze Soho, bylo ještě hůř. Nedělej si se mnou starosti, řekla. Už jsem se rozhodla, vše, co ve skutečnosti chci. Ruce, které ještě před okamžikem měla v rozkroku, mu položila na obličej. Byly studené jako led. Vše, co ve skutečnosti chci, jsi ty. Nemusí mít sex i jeviště. V životě každého jednou přijde čas, kdy se musí rozhodnout. Olízla si rty. Neulpělo na nich ani trochu vláhy. Ta nehoda mě přiměla přemýšlet o tom, co mě doopravdy zajímá. A abych byla upřímná, rozepínala mu pásek. Seru na to. A teď zip. Seru na to představení i na všechny ostatní podělané hry. Kalhoty sklouzly k zemi. Ukážu ti, co mě zajímá. Vklouzla rukou do slipu a stiskla. Nezvyklý chat její dlaně umocnil vzrušení. Stáhla mu slipy do půly stehen a klekla si mu u nohou.
zasténal a zavřel oči. Odváděla jako vždy mistrovský výkon. Její hrdlo se podobalo vývěvě. Měla poněkud více suší ústa než obvykle a její jazyk ho držel, ale ten pocit ho přiváděl k šílenství. Bylo to tak skvělé, že si skoro ani nevšiml, jak snadno ho pohltila, že ho vzala hlouběji, než se jí podařilo kdykoliv předtím. S využitím všech kouzel, jež ovládala, a hnala ho stále výš a výš. Zvolna a hluboko a stále rychleji, až byl téměř na pokraji a opět pomalu, až touha téměř odezněla. Byl jí vydán zcela na milost a nemilost. Otevřel oči, aby jí mohl pozorovat fakci. Nabodávala se na něj obličej u vytržení. Bože, zajíkal se. To je fantastický. Ano, ano. Z výrazu jejího obličeje nebyla patrná ani známka snahy odpovědět mu. Pokračovala bez hlesu v tom, co dělala. Nevydávala žádný z obvyklých zvuků, spokojené mroukání, těžké vzdechy unikající nosem. Zaobírala se jeho přirozením v naprosté tichosti. Na okamžik zatajil dech, někde v břiše mu vzklíčilo podezření. Hlava kmitala sem a tam, oči byly zavřené, rty obemykaly jeho zcela pohlcený penis. Uplynulo půl minuty, minuta, minuta a půl. Nyní už se mu břicho nadýmalo hrůzou. Diana nedýchala. Kouřila ho neporovnatelným způsobem, protože ani na okamžik nepřestala, aby se nadechla nebo vydechla. Kilovej cítil, jak tuhne zatímco jeho penis v Dianiných ústech uvadá. Nepolevovala v úsilí. Zarputilé pumpování v jeho slabinách neustávalo ani v okamžiku, kdy se mu v mysli sformovala ta neskutečná myšlenka. Ona je mrtvá. Má mě ve svých ústech, ve svých studených ústech a je mrtvá. Proto se vrátila, utekla z márnice a vrátila se. Je dychtivá dokončit, co začala. Houby její do představení nebo do její náhradnice, jenom to, co právě dělá, má pro ní cenu nic než to. Rozhodla se sehrát to pro věčnost. Kelovej nemohl dělat nic než zpytomněle civět, jak mu mrtvola saje út. Náhle nejspíš vycítila jeho zděšení. Otevřela oči a vzhledla k němu. Jak si vůbec mohl tenhle vyhaslý pohled splést s pohledem živého člověka? Jemně nechala jeho ochablé mužství proklouznout mezi rty. Co je? Její altově zbarvený hlas ještě předstíral život. Ty nedýcháš. Protáhla obličej a otáhla se od něho. Drahušku, řekla, nehraju tu roli dost dobře, viď? Už nemusela předstírat. Její hlas byl hlasem ducha slabý, ztracený. Pokožka již původně lichotivě považoval za bledou, byla při bližším pohledu voskově bílá. Ty jsi umřela. Bohužel ano, před 2 hodinami ve spánku. Ale já jsem musela přijít tady. Nechala jsem tu toho tolik nedokončeného. Rozhodla jsem se. Mělo by ti to lichotit. Lichotí ti to? Že ano. Stala a sáhla do kabelky, kterou nechala u zrcadla. Kelovej pohledl ke dveřím, snaže se rozhýbat končetiny, ale ty byly bezvládné. A kromě toho měl kalhoty shrnuté ke kotníkům. 2 kroky a plácl by sebou na zem. Obrátila se k němu, v ruce držela cosi stříbrného, cosi ostrého. Ať se snažil, jak chtěl, nedokázal na tu věc zaostřit.
Ale ať už to bylo, co chtělo, bylo to určeno jemu. Od té chvíle, co bylo v roce 1934 vybudováno nové krematorium, hřbitov stíhalo jedno ponížení za druhým. Na náhrobky byly pořádány nájezdy kvůli olověnému obložení rakví. Náhrobní kameny byly zpřevráceny a rozbity, znečištěny psy a počmárány spreji. Jen málo truchlících přicházelo pečovat o hroby svých zemřelých. Generace se střídaly a poslední z těch, jejichž milovaní tu mohli být pohřbeni, byli příliš neduživí, aby se odvážili na rozkotané cestičky, nebo příliš jemnocitní, než aby snesli pohled na takový vandalismus. Nebývalo to vždycky takové. Za mramorovými fasádami viktoriánských mauzolejí odpočívali příslušníci významných a vlivných rodin. Zakladatelé města, místní průmyslníci a hodnostáři. A vůbec každý, výsledky jehož úsilí, se město mohlo pyšnit. Byly tu uloženy ostatky herečky Konstantie Lichfieldové. Než se stíny ztratí a vzejde nový den, její hrob byl díky péči, kterou mu až dosud věnoval neznámý ctitel, téměř unikátem. Tato noc neměla svědků, bylo příliš nevlídno pro milence. Nikdo neviděl Charlotte Hancockovou, jak otvírá dveře své hrobky. Jen holuby potleskem křídel vzdali hold její síle, když se šourala ven, aby se přivítala s lunou. Doprovázel ji manžel Gerald. Ne tak svěží jako ona, byl napravdě boží o 13 let déle. Joseph Jardin en famille nebyl daleko za Hancockovými, právě tak jako Mariot Fletcherová a N. Schnellová a bratři Peacockovi. Seznam jmen jako by neměl konce. V jednom rohu pomáhal Alfred Crawshaw, kapitán 17. jezdeckého pluku Lancers, své půvabné ženě Emně z jejich spráchnivělého lože. Všude kolem se u prasklin v kamenných deskách náhrobků tlačily obličeje. Není to Kezia Reynoldsová v náručí s dítětem, které žilo jen jediný den? A Martin van der Linde, požehnaná jeho památka, jehož manželka nebyla nikdy nalezena. Rosa a Selina Goldfinchovi, obě bezúhonné ženy, a Thomas Jerry a příliš mnoho jmen, než aby bylo možné je všechny zmínit. Příliš mnoho podob zmaru, než aby bylo možno všechny je popsat. Bylo to jako příval. Pohřební rubáše povlávající ve větru, obnažené obličeje zbavené všeho a jen skromné zbytky někdejší krásy. Stále další a další procházeli zadní brankou hřbitova a ve špalíru se vlekli opuštěným prostorem k Elysiu. Zdáli se ozýval hluk dopravy. Nad hlavami jim burácelo přistávající tryskové letadlo. Jeden z bratří Peacocku, jenž se zadíval vzhůru na blikajícího obra, ztratil rovnováhu a praštil sebou na zem, jak široký, tak dlouhý, a roztříštil si čelist. Ostatní mu opatrně pomohli na nohy a doprovázeli ho po cestě. Nic se nestalo. Ostatně, co by to bylo za vzkříšení bez té trošky legrace? Představení začínalo. Jestli se láska živí hudbou, hrejte. Až do přesycení, ať obžerstvím chuť její ochuraví. A pak zemře. Kellowey nebyl nikde v zákulisí k nalezení. Ryan však dostal od Hammersmithe prostřednictvím všudy přítomného pana Litchfielda instrukce odehrát představení, ať už s režisérem nebo bez něj. Bude asi nahoře, na bydýlku, řekl Litchfield.
Popravdě řečeno, myslím, že ho odtud vidím. Usmívá se? Zeptal se Eddie. Zubí se, od ucha k uchu. Tak to je, ožralej. Herci se zasmáli. Dnes večer vůbec panovala dobrá nálada. Představení běželo hladce a přestože do hlediště nebylo kvůli nově nainstalovaným světlům vidět, cítili vlny přízně, jimž je obecenstvo zaplavovalo. Herci opouštěli scénu mezi jednotlivými výstupy naplnění pýchou. Všichni sedí na galerii, řekl Eddie. Ale díky vašim přátelům, pane Litchfielde, dostala ta stará šmíra novou šťávu. Pravda, jsou sice sticha, ale ty široké úsměvy na jejich tvářích. Jednání první, druhý obraz. A první vstup Konstantie Litchfieldové v roli Violy na scénu, doprovázený spontánním potleskem. A jakým? Jako dutý rachot malých bubínků, jako pronikavé údery tisíců paliček na tisícero napjatých kůží. Štědrý, frenetický potlesk. A ona tu výzvu přijala. Začátek vyšel a pokračování nehodlala nechat náhodě. Vkládala do role celou svou duši. Nemusela využívat fyzických prostředků, aby vyjádřila hloubku citů. Přednášela text s takovou oduševnělostí a vášní, že jediný nepatrný pohyb vydal za stovky vznešených gest. Po tomto obrazu byl každý její další vstup na jeviště přivítán týmž potleskem, po kterém vždy následovalo téměř posvátné ticho. V zákulisí zavládla euforie. Celý soubor vychutnával vůni úspěchu. Úspěchu, jenž byl jako zázrakem vyrván ze spárů pohromy. A opět aplaus, aplaus. Hammersmith seděl ve své kanceláři a přes alkoholický opar k němu vzdáleně dolehly lomozné projevy obdivu. Právě si naléval osmou skleničku. Když se otevřely dveře, na okamžik vzhlédl, aby zaznamenal, že ho přišel navštívit ten náfuka Kellovej. Hádám, že jsi s mě přišel zgustnout, pomyslel si Hammersmith. Sdělit mi, jak jsem se spletl. Co chceš? Ten buzerant neodpověděl. Hammersmith měl dojem, jako by koutkem oka postřehl v Kellovejově obličeji široký zářivý úsměv. Samolibej idiot, který se musí vpadnout, když má člověk smutek. Předpokládám, že jsi to už slyšel. Ten druhý jenom zachrčel. Má to za sebou, řekl Hammersmith a z očí mu skanuly první slzy. Zemřela před pár hodinama. Ani znovu nenabyla vědomí. Hercům jsem to ještě neřekl. Byla by to jenom ztráta času. Kellovej na tu novinu nijak nereagoval. Copak je to tomu parchantovi jedno? Což pak nechápe, že je to konec světa? Ta žena je mrtvá a skonala v nitru Elysia. Dojde na soudní tahanice, budou se hrabat v pojistkách, pitva, vyšetřování. Příliš mnoho věcí vyjde najevo. Důkladně si nahnul ze sklenice, stále se neobtěžuje pohlédnout na Kelloveje. Po tomhle to s tvou kariérou půjde ke dnu, synku. To nezůstane jen na mě. Kde pak, drahoušku? Kellovej přesto mlčel. Tebe to nezajímá? Doprošoval se Hammersmith. Chvilku bylo ticho a potom Kellovej odpověděl. Já na to seru. Domýšlivej režiséříček, to je všechno, co si.
To je všechno, čím je kterýkoliv zasranej režisér. Jedna příznivá kritika, hned si myslíte, že jste pro umění něco jako dar z nebes. Tak mi dovol, abych ti vysvětlil, že... Podíval se na Kelloweye. Chvilku to trvalo, než se mu podařilo zaostřit oči plovoucí v alkoholu. Kelloweye, ten buzerant špinavej, byl od pasu dolů nahý. Měl ponožky a boty, ale žádné kalhoty, dokonce ani trenýrky nebo slipy. Byla by to komická exibice, nebýt výrazu jeho obličeje. Ten chlap zešílel. Jeho oči se nekontrolovatelně protáčely, z úst a nosu tekl hlen a sliny. Jazyk mu visel jak uhřátému psovi. Hammersmith postavil sklenku na pokaňkaný blok. Ten nejhorší pohled ho teprve čekal. Na Kelloweyově košili byla krev. Její stopa mířila přes krk k levému uchu, ze kterého trčel konec Dianina pilníčku na nehty. Vjezel hluboko v Kelloweyově mozku. Ten muž byl nepochybně mrtev, jenomže stál, mluvil a chodil. Z divadla se ozvala další salva potlesku stlumená vzdáleností. Nějak se to nepodobalo skutečnému zvuku. Přicházelo to z jiného světa, z míst, kde vládnou emoce. Byl to svět, ze kterého se Hammersmith vždycky cítil být navždy vyhoštěn. Jako herec nikdy za moc nestál, ačkoliv Bůh ví, že se snažil a ty dvě hry, které napsal, byly hrozné, jak sám uznával. Jeho silnou stránkou bylo vedení účetních knih a on se jim zabýval, aby mohl zůstat co nejblíže jevišti. Stejnou měrou, jakou nenáviděl své neumětelství, zazlíval druhým jejich umělecké schopnosti. Potlesk dozněl. Kelloweye se k němu přibližoval, jako by veden neviditelnou nápovědou. Jeho maska nebyla ani komická, ani tragická. Byla krvavá i směšná zároveň. Vyděšený, do úzkých zahnaný, krčil se Hammersmith za stolem. Kelloweye na něj vyskočil. Vypadal tak směšně s povlávajícím podolkem a pohupujícími se varlaty. A popadl Hammersmith se za kravatu. Filištíné, řekl Kelloweye, jako by neznal Hammersmithovu duši. A zlomil mu vas rub. Dole vypukl další aplaus. Dřív nepocelujte mě, dokud čas a schoda místa všeho nedokáží, že já jsem Viola. Z Konstantýných úst zněly ty verše jak zjevení, téměř jako by byl tento večer Tříkrálový úplně novou hrou, jako by byla role Violy napsána přímo pro Konstantii Litchfieldovou. Herci, kteří s ní byli na jevišti, cítili, jak se jejich sebevědomí tváří v tvář takovému nadání zcvrkává. Na scéně se zatím poslední dějství chýlilo k hořkosladkému závěru. Obecenstvo bylo fascinované, alespoň pokud se dalo soudit z jeho bezdechého zaujetí. Vévoda pravil, podej mi ruku a ukaž se mi ve svých dívčích šatech. Při zkoušce byla tato výzva ignorována, nikdo se neměl Violy ani dotknout, tím méně vzít ji za ruku. Jenže co znamenají taková tabu, je-li interpret stržen rolí. V nezvládnutelném pohnutí mysli nabídl herec svou dlaň a Konstantie, zapomínajíc na zákaz, nabídku přijela. Ne, zašeptal Litchfield ukrytý v kulisách. Nikdo však jeho příkaz neslyšel. Vévoda uchopil Violinu ruku. Pod malovanou oblohou se tak zasnoubil život se smrtí.
Ta ruka byla ledově studená, bledá ruka, bez kapky krve v žilách. Teď však stejně dobrá jako živá. Když je rovni živý a mrtvá, a nikdo nemohl mít jediný důvod hledat mezi nimi nějaké rozdíly. V kulisách si Litchfield oddechl a usmál se. Měl z toho doteku strach, měl strach, že kouzlo jím bude zrušeno. Ale tuto noc stál Dionýzos při něm. Všechno dobře dopadne, cítil to v kostech. Schylovalo se k finále. Malvolio vykřikuje v rozčarování výhrušky, byl odvlečen ze scény. Herci jeden za druhým odcházeli, až zůstal jen Šašek, aby hru uzavřel. A svět ten je pořád jak ze skály, třeba pršelo, vítr fičel. Teď, abyste nám jen tleskali. A každý zas brzy přišel. Světla zhasla, opona spadla. Na galerii se strhla bouře nadšeného potlesku. Ten týž rachtavě dutý zvuk. Soubor, tváře jehož členů zářily nad úspěchem generální zkoušky, se sformoval za oponou k děkovačce. Opona se zvedla, potlesk se ještě vystupňoval. V kulisách se k Litchfieldovi připojil Kellowey. Už se oblékl a smyl si z krku krev. Nebyl to oslnivý úspěch? Zeptal se kostlivec. Je to opravdu škoda, že bude soubor tak brzy rozpuštěn. To je, řekla mrtvola. Ozvalo se volání. Herci zvali Kellowey, aby se přišel s nimi poděkovat. Tleskali mu a přemlouvali ho, aby se dal vidět. Kellowey objal Litchfielda kolem ramen. Půjdeme tam spolu, pane, prohlásil. Ne, ne, to nejde. Musíte. Je to právě tak vaše vítězství jako moje. Litchfield přikývl. Vyšli na scénu a připojili se k souboru. Talula se činila v kulisách. Vydatně se prospala v zeleném pokoji a teď se cítila jak znovu zrozená. Tolik nepříjemností odešlo se životem. Už netrpěla bolestí v kyčlích a ničím dál větší neuralgií. Nebylo už nutné vdechovat vzduch do průdušek zanesených 70letým nezádem, ani třít si hřbety rukou, aby v nich zajistila krvní oběh. Dokonce ani mrkat nemusela. Plna nově nabité síly zakládala ohně, rekvírujíc to, co zbylo z předchozích představení. Stará pozadí, rekvizity, kostýmy. Jakmile nashromáždila dostatek paliva, škrtla pod ním sirkou. Elysium vzplálo. Hluk aplauzu prořízl něčí křik. Úžasné, drahoušci, úžasné! Všichni poznali Dianin hlas, ačkoliv ji nikdo pořádně neviděl. Potácela se prostřední uličkou k jevišti a povykovala, jako kdyby jí přeskočilo. Děvka pitoma, ozval se Eddie. To jsou mi věci, řekl Kellowey. Diana se dostala k okraji jeviště a zahrnula ho výčitkami. Tak, máš, co jsi chtěl? Je to tvoje nová milenka, co? Nebo není? Jak se snažila vyškrábat nahoru, chytla se rozžhavených stínidel spodních světel. Kůže na rukou se jí začala připalovat. Šlo bez pochyby do tuhého. Pro boha, zadržte ji někdo, řekl Eddie. Nezdálo se však, že by cítila nějakou bolest, jen se mu smála do obličeje. Od reflektorů stoupal pach spáleného masa. Řada již herci na jevišti vytvořili se rozpadla. Triumf byl rázem zapomenut. Někdo zaječel, vypněte ty světla. Nějaká rána, světla zhasla. Diana upadla na znak, z rukou se jí kouřilo.
Jeden ze souboru omdlel, jiný utekl za kulisy, anebo se vyzvracel. Kdesi za nimi bylo slyšet vzdálené praskání ohně, jenomže jejich pozornost teď byla upřena jiným směrem. Se zhasnutými spodními světly viděli herci jasněji své obecenstvo. Dolní sedadla v hledišti zela prázdnotou, za to balkón a galerie překypovali dychtivými milovníky umění. Místa k sezení byla do posledního obsazena a každá píť prostoru v uličkách byla předspána obecenstvem. Někde nahoře se opět ozval osamělý, cvakavý potlesk, znenáhla přerostl v nový aplaus. Málo který člen souboru však nad tím holdem ještě pocitoval předchozí hrdost. Až odtud z jeviště navzdory unaveným a světlem oslněným očím bylo zřejmé, že nikdo z těch mužů, žen a dětí, vdavu, obdivovatelů není naživu. Někteří na herce mávali jemnými hedvábnými kapesníčky, které svíraly ve spráchnivělých prstech. Jiní rytmicky tloukli do sedadel před sebou, ale většina jenom klapala kost o kost. Kellowey se s vděčným úsměvem hluboce klanil. Za celých 15 let u divadla ještě nezažil tak uznalé obecenstvo. Zaplavování láskou svých obdivovatelů vzali se Konstantia a Richard Litchfieldovi za ruce a šli se ještě jednou poklonit, zatímco živí herci v hrůze ustupovali. Ječeli, modlili se, kvíleli a pobíhali sem a tam jako přistižený cizoložník v nějaké frašce. Ale stejně jako ve frašce nebylo ze situace východiska. Tančící plameny olizovaly stropní trámy a jak chytlo provaziště, začaly se napravo i nalevo snášet kaskády hořícího plátna. Před nimi mrtví, za nimi smrt. Vzduch kouřem zhoustl tak, že nebylo možné říci, kdo je kdo. Někdo vřeštěl při oděn tógou z hořícího plátna. Jiný vytáhl do boje proti infernu s hasícím přístrojem. Vše nadarmo. Celé to vyčerpávající nanicovaté snažení. Střecha se začala hroutit a padající nosníky a trámy navždy umlčily většinu z nich. Diváci už galerii víceméně opustili. Už dlouho předtím, než dorazili požárníci, loudali se zpátky ke svým hrobům. Po cestě se ještě otáčeli, jejich rubáše a obličeje byly ozářeny požárem, jenž stravoval Elysium. Byla to pěkná podívaná a oni byli rádi, že se vracejí domů a že si mohou pod příkrovem tmy ještě chvíli poklábosit. Oheň zuřil navzdory statečnému úsilí požárního sboru po celou noc. Ve 4 ráno hasiči boji vzdali a nechali požáru volné pole působnosti. Do rozbřesku byl s Elysiem konec. V troskách byly nalezeny zbytky několika těl, jejichž stav znemožňoval snadnou identifikaci. Na základě porovnání se záznamy u zubního lékaře bylo zjištěno, že jedno z těl patří Gilesi Hammersmithovi, ředitel, další Ryanu Xavierovi, inspicient, a třetí, nejvíce šokující nález, tělo Diany Divalové. Hvězda dítěte lásky našla smrt v plamenech, hlásaly titulky bulvárních plátků. Za týden už po ní neštěkl ani pes. Nikdo to nepřežil. Některá těla nebyla jednoduše nalezena nikdy. Stáli u kraji dálnice a pozorovali auta, jak uhánějí nocí. Byl tu samozřejmě Litchfield a Konstantia, zářivá jako vždy. Kellowey se rozhodl jít s nimi, stejně tak Eddie a Tallulah.
Ke skupince se připojili ještě 3 nebo 4 další. Byla první noc jejich svobody. Stáli tu na silnici kočovní herci. Eddie se jenom zadusil kouřem, za to někteří z nich utrpěli v ohni vážná zranění. Ohořelá těla, zlámané končetiny. Ale obecenstvo, pro které budou napříště hrát, jim jejich zohavení jistě odpustí. Jsou životy žité pro lásku, řekl Litchfield své nové společnosti. A jsou životy žité pro umění. My jsme šťastlivci, kteří se vydali druhou cestou. Mezi herci zašuměl potlesk. Vám, kdo jste se stali nesmrtelnými, mohu říci, vítejte do života. Smích, další potlesk. Jejich siluety se rýsovaly na pozadí světel aut, ženoucích se dálnicí k severu. Vypadali prakticky jako živí lidé. Ale což právě v tom nespočívalo jejich umění? Ve schopnosti předstírat život tak dobře, že nelze rozlišit iluzi od reality? A jejich nové publikum, které očekává v úmrlčích komorách, na hřbitovech, v pohřebních síních, takovou schopnost víc než uvítá. Kdo lépe ocení hranou vášeň či bolest, než ti, kdo takové pocity prožívali dříve, než je ztratili na dobro? Mrtví nemají o nic menší potřebu zábavy, než živí. A přitom představují žalostně zanedbaný trh. Ne, že by jejich společnost měla brát za svá vystoupení peníze. Budou hrát jen z lásky ke svému umění. Litchfield to dával jasně najevo od samého počátku. Nebudou již sloužit Apollonovi. Tak kudy se dáme? Zeptal se. Na sever nebo na jih? Na sever, řekl Eddie. Má matka je pohřbená v Glasgowě, umřela ještě předtím, než jsem začal profesionálně hrát. Byl bych rád, kdyby mě mohla vidět. Tak tedy na sever, řekl Litchfield. Nepůjdeme se poohlednout po nějakém odvozu? Zamířil k motorestu. Jasně červené, pískově žluté a kobaltově modré neony teatrálně blikaly do noci a zadržovaly tmu v úctivé vzdálenosti. Parkoviště, na němž naše skupinka stála, bylo zalito měkkým světlem, linoucím se z oken restaurace. Automaticky ovládané dveře zasyčely pokaždé, když se objevil nějaký cestovatel s hamburgery a dortíky, které nesl dětem usazeným na zadních sedadlech aut. Nějaký přátelsky naladěný řidič pro nás určitě bude mít místo, prohlásil Litchfield. Pro všechny? Zapochyboval Kelovej. Nákladák jistě, žebráci si nemohou dělat žádné velké nároky, řekl Litchfield. A my teď žebráci jsme závislí na rozmarech našich mecenášů. Vždycky ještě můžeme ukrást auťák, podotkla Talula. To není nutné, kromě případu krajní nouze, řekl Litchfield. Konstantia a já se půjdeme podívat po nějakém řidiči. Vzal manželku za ruku. Nikdo neodmítne krásné ženě. No, co budeme dělat, když se nás někdo zeptá, co tu děláme? Zeptal se Eddie nervózně. Ještě si na tuhle roli nezvykl, potřeboval se ujistit. Litchfield se otočil ke své společnosti a nocí zaduněl jeho hlas. Co budete dělat? Řekl. Hrát živé, samozřejmě. A usmívat se.